to nějaký ten. Taky to ptáčko. Nemám košťátko. Ty nemáš košťátko. Houbuje si chceš. Králíku. No. To není tak špinďatý. To se zdá. Počkej, já to také to. A odrbej to trošku tím košťátkem. A to bude ještě jednou zpátky. To udělal on? To je dobrý, tak do toho busíka vždycky, když to tamhle, tak se máš rozum. Mareš. A ty se ukáži, budeš rovnou vystrkovat a budeš to dát do zpračky. No oni budou tak. Já se chystej.